Halo? Halo, Fildo? Jsi vzhůru? Co? Nebo už spíš? Spíš? Co? Kurňa. Ty jsi úplně mrtvej, ty vole. Úplná mrtvola, ty vole. To není možný. Neblbni. Halo, Fildo. No tak, dobrý, tak spí. Budem spát. Vždyť jo. Jsi doma, kurva. Tak co budeš stávat, nebo se nějak to? Konečně. Konečně se. To nech otevřít, to je dobrý, to okno. Jo, ventilačku jenom.